Ano, technicky zakončila Vanke přes Martina Spilku, získává první bod, hosté se vyjmenují 1-0. Odejde už, jedem, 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 od začátku. A vytlucené věky Jana Vankeho, Martina Spilku znamenají z prvního bodu a je srovnáno 1-1. Jdem ono, Martina, stojím ono, pojďte, jedem, jedem. A já mám tě opět zakončil přes bloky Martina Spilky, získává druhý bod, dostá se jim vedení 2-1. Ano, a bohužel míč z nohy Martina, Martina Flekače končí zámezí, hosté se nevedení 3-1. Nevadí, nevadí, máme to už, pojďte, jedem, jedem. Ano, a šikovné zakončení Martina Flekače z nahrádky Radka Šafra znamená z druhého bodu snížení na 2-3. Jedem už, jedem, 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 pojďte, jedem. A podávat bude Martin Flekač. A vykloučené bloky Martina Spilky znamenají čtvrtý bod pro hosty. Hosté se jim vyvedení 4-2. Jedem už, jedem, jedem! Martina Spilky končí na ostrující polovině a naši boci získávají třetí bod 3-4. A je to 5-3 pro ostrující tým. Nevadí, pojď toho šede, jede! Čeláko více! Čeláko více! Čeláko více! I přes rychlé nohy Matěje Netka, naši borci získávají čtvrtý bod a snižují na 4-5. A bohužel opět vytlučené bloky Martina Spilky znamenají 6. do restujícího týmu. Hosté vedou 6-4. Podání! Super, Martias, výborná práce. Tam! Nic, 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 Radio! Skvělý, Radio, skvělý, skvělý! Jedna! Dám, dám! Pojďte,
Marďa! Loba, loba! Co? Nevadí, nevadí, nevadí! Počet! Ještě Marďa! Jo! Ano, úžasná výměna, drtivoucí výměna končí českým vedoucího týmu. Ale všichni hráči nám ukázali, jak se hraje extraligový nohej bál a jak vypadá playoff. Nevadí, Joši, nevadí, moje. A pojďte, pozdravíme naše kluky, všichni, co jsme tady. Spartak! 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 A opět vytlučené bloky Martina Skrylky znamenají osmý bod rozhodujícího týmu, osmé vedou 8-4. A míč z nohy Jana Vankého končí zámezí, naši vodci získávají pátý bod, asi žijí na 5-8. A šikovně Jan Vanke podél sítě zakončuje, získává 9. bod, dostane se výmavě 9. Martina Plekače zakončuje nechytatelně. Martin Spirka získává 6. bod 6-9. Ano, hosté získávají tento set poměrem 10-6. Daleko zámezí, naši hodně se vymají vedení, je to nula. Nebunoš, jeden! Nebuno, pěkný servis. Ano, jste srovnávají 1-1. Nebunoš, jeden, pořád jeden, pořád jeden! Ano, Martin Spilka vykloukl bloky Jana Vankého do zámezí, získává 2. bod, naši bod celu 2-1.
nic. Ano, ale jste se udávali jen dva. A hosté se vyjmenili 3-2. Ano, zkušení a mamke zakončil tu výměnu, získává čtvrtý bod, prostě se jmenuje vedení 4-2. Pojďte, pozbudíme naše kluky. Spartak! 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 A skvěle, Martin, Spělka vytvořil ty bloky a na vámke získává třetí bloky, to nejtěsnější možný rozdíl, ti čtyři. Hosté vedou 5-3. A nechytatelné zakončení z nohy Martina Skvělky znamená, že z čtvrtého bodu stížení až 4-5 a náš trenér Michal Lejček si bere o dobrý čas. Ano, za stavu 4-5 podávají naši borci, jmenovitě Martin Plekač. Opět zkušení a manke získává 6. bod, vyšší na 6-4. A šikovná práce na síti Martina Skvělky znamená 5. bod, 5-6. Nádherná nahrávka Martina Plekače a vyklíčené bloky. Martinem Skvělkou znamenají, že z 6. bodu 6-6. A Esso naše kapitána znamená, že z 7. bodu
a naši moci se vymají na rady 7-6 a hostující trenér si bere rychlý čas. A pojďte všichni blížící se koncovce druhého setu, pozbudíme naše kluky. Čekovice! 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 Momentálně to jmenuje a získává 8. bod na Šimonci 8-6. Získávají po úžasné výměně 7. bod a snižují na 7-8. Pojďte pozbudit na naše kluky! Spartak! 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 Ano, bohužel je srovnáno 8-8, ale nevadí, kluci, pojďte jeden, ještě své body, pojďte jeden! Čelákovice! Ale nyní Martin Plekač, výtelka Pětina Lavanteho, získává 9. bod, ale Šimonci mají 7. Od Martia 7-7, jedeme 7. Ano, za stavu 9-9 budou podávat hosté, jmenuje tě Matěj Medek. Tak po skončení tohoto zápasu ve stánku
kde je upoutávka mistrovství světa, se můžete vyfotit s olympijskou medailí a s Ondrej Sinkem. Po ukončení této dvojce. Takže pojďte nyní, pozbudíme naše kluky a pomůžeme jim je dotlačit tento set. Důležitý přední set, pojďte, pozbudíme, pojďte se naše kluky. Hosté se ujímají vedení 6-5. Nevadí, Marta, nevadí, pojďte, jede, pořád jede. A tím se náš kapitán zakončil tuto výměnu. Vyhnul se pěkům. Jana Hantelová získává 6. bod, je srovná na 6. A zkušeně já vám tě zakončil. Získal 7. bod. Hosté se jmenují vedení 7-6. A pojďte opět po tleské, pozbudíme naše kluky. Znamená silná místa na 7-7. A zastavu 7-7 bude podávat Martin Plekáč, kapitán našich borců. A vyklucené bloky, nevadí na čas, vyklucené bloky. Martina Smilky znamená jasný bodu stůjícího týmu a hosté vedou 8-7, pojďte po zbudí o naše kluky. Spartak! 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 A je srovnáno 8-8. Takhle se bojuje třetí set. Čtvrtfinále, play-off extraligy, nové dále. Opět upozorním na to, že po ukončení tohoto zápasu se můžete účastnit hry Poker Texas Hold'em nad naší výběrnou o věcné ceny. A pojďte všichni pozbudit, neblíží se konec toho desetu. Čelákovice! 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 Martina Smilky po úžasné práci v poli. Martina Plekače na hrávce, Repta Žafra, znamená zisk 9. bodu a naši borci vedou 9-8. Vedení se vedení 3-2.